Tak a teď tady mluv historii a tak dále, to co vidíme všecko mluv. A tamhle dozadu půjdeme. Kde je směřovka? Tamhle napravo. Tam, tady napravo. Vzadu ještě. Je. To špička. Tam je škola, penzion. Mluv, mluv. No a to je směřovka, to je cesta a náměstí je víc doprava. To bys tadyhle, aby jsme nespadli, to až to přerušíš. No ono ani náměstí pořádně není vidět. Tam je náměstí. To je víc doleva, to máme tady za smrkem. To je Park Hotel, co je nahoře, no a vzadu je Štětský hřebek Košický. Tam pod kostelem jsem bydl. Je kostel tam, takhle rovně. Střih, točíme to takhle. A tady je z tu stranu je co? Tady Český ráj, to co vidíš před náma, tam ta Ježička, to je Kozákov. A vzadu Středohoří Český, jo, ty kopy, Vyskeř a takhle doprava je Středohoří. Ano. Český. A vlevo? Vlevo máš Český ráj. Český ráj, to je Kozákov před náma, za ním už je Český ráj, kdyby bylo jasno, možná, že by byly vidět ty trosky, ty nejsou vidět. No a pak tadyhle doleva jsou Krkonoše, že... Tak tohle to je Terezinka. Auto jsme nechali dole pod kopcem, vylezli to pěšky. Tady je náš hlavní průvodce. Běž, já ti nebudu za celáně. Běž. Ty jsi průvodce a průvodce vždycky jde první. Tady jsou sklepy za zdí. Kdo to tady postavil, jak jsi to říkal? Továrník, co měl sebi. Aha. A pro koho? Pro svou ženu. Pro svou ženu. Tak jdeme, bojí schody. No, tak jsme nahoře. A bylo to postaveno roku 1893, to máme na fotografii. Jo, já už se blížím. Už se blížím. Vidíš tu, až si to dofotíš. No mluv, já teď filmuju, tak můžeš mluvit. Ta střížka, tam jsme vyšli, tam spíš. Vidíš to? Takhle úplně dolů. Jo, tamhle, jo. No, úplně takhle dole, hned za tou skálou. Ano, vidím, tak si to přiblížíme. Je vidět ten komín. Jo. Tam už jsou stromy vysoký, takže už to přijde. Tak to je ta střížka našeho baračku. Tady je zvrchu. Trošku se mi třese ruka. To po pevnice tohle. Ano. No mluv, vykladej. Popelnice. Směřuješ k Tanvaldu. Dozadu je desná. No vykladej, všecko. Historii, všecko no. Můžeš vykladat. Vykladej! No to já ti Tanvald, no vzadu je desná, já ti nedovedu ty termíny říct. A po levé pojedeš Tanvald sídliště, výšina a dozadu už je Smržovka. Ale není vidět. Já. Tady je Tanvald Vešina, jo? Tohle je to sídliště, no. A tom dozadu jsou fabriky. Tak to mám taky, na webkameře to mám taky. Tohle je to sídliště, ale no. Tamhle je někde vzato z toho kopce. Jo. To je vzato. No, tohle máš pičák před námi. A, tak ale je ten malej, špičák. Ten velký nevidíš. Ten je zatím, my ho odsaď nevidíš. Krásný pohled. Tanvald má jakou historii, řekni nám něco o historii. To, co je to, normální textilní fabriky dole, co vidíš, to byly všechno textilní fabriky. Co tam je dole, to je škola, že jo? Tohle je škola průmyslovka. Ano. Obchodní akademie dole, fabriky Sebi zavřený. Jo. Zádu Sebi zavřený, Horní Tanvald. Kostel na Horním Tanvaldě a tamhle to vzadu. Ta skála, to je nad Smržovkou vyhlídka taky. Až tam je Smržovka, pod tím je náměstí. Pod tou skálou, tam vzadu. Ano. Tam vidím akorát komín od hutě. Sklás. Přiblížíme si to. No tam pod tím hned je Smržovka náměstí, to je přímo rovnou. Ano. No a tady před námi dozadu je Muchov. To bychom ještě museli jít... Ukaž prstem, kde? Tady za tím vrškem. To bychom museli ještě nahoru. Ano. No vidíš, tak jsme to viděli, abys to viděl. Jsi měl něco na kameru. No a tohle.
tohle jsou ty skály, na které vidíme z baráčku. A i před náma tohle dole. Ano, tohle tamhle, no, no. Na to vidíme z toho baráčku. Ano. Tohle nevidíme. To jsi musel na střechu. Krásný výhled. No, tam nahoře to jsou Příchovice. Kde je tamhle? Takhle ty baráčky nahoře. A my přechod na Harachov, že jo, do Harachova. Jo. Tady dole, v tom, tady. Do té rokliny. No, tady kolem těch skál a tak. A tady dole. Ale Jara už nechce sem chodit. Se jí nechce. Tak a tohle je na Žírka. Jsme nahoře na Buchově. Teď musíme přelézt ty tramy. Hej, ty klady. Velikánské. Jirka už je tam vepředu. Tak spěchám za ním. Je tady krásný taky. Konečně klady. A už budeme na vrcholku za chvilku. Ještě na toho kopečka. A už budeme na... Tak se opravuju, není to Bukov, ale Muchov. Jak mi teď bylo sděleno. Vedoucím vyšlapu, který se pohybuje pořád vepředu. Jak jsme vysoko? Kolik? 720, Muchov je 768. A znáš nějakou historii tady? Tady sídlí králi zemských hor. Mhu. Tady ještě borůvky rostou a nějaký vzběr velký to není, ale pár jich tady je. No. Pár jich tady je. Už tě fotím. A vidíš to, a teď lezu zase dolů. No, něco tam běží. Přetáčím ty kopce. Na mě nespadne. Tak, tohle to je vysílač. Je vysílač. Na Vidmuchově. No. To je Vidmuchov. Jste? Tak. Tam je Desna vzadu. Je Desna. Tady je Tadwald. A tamhle tam, není vidět, co se vytáčí. Není vidět, zarostlé. Jak před sebou vidíš tu vilu s tou červenou střechou. Tady přímo před náma. Tamhle, jo? No, pod ní jsem parcoval 35 let. To není vidět ten barák. Ten už je pod vrškem, ale jinak. By byly vidět paneláky. Jakou má historii ten baraček? To nevím. To byli, jak si stavěli skláři Němci, že jo. No, to je ale jenom, že pod tím... Ještě si natočíme doklad, že jsme byli takhle vysoko a ten doklad máme tadyhle. No jo, tadyhle. Tam máš i vejšku. Takhle vysoko. Přitakni, že jo? Navenej Eda padnul na vrcholu Muchova. Úplně hotový a nevíme, jak ho sneseme dolů. Už plhám. Bude to hrozný. Plhám. Zpátky po těchto kamenech nikdo si to nedovede představit. Nikdo. Hotovka. Končíme, protože nevíme, jak to... Nevíme, jak dál. Jak dál. Do toho kopce. A teď šlapeme do toho. Jirka už je nahoře. Ještě se tam musím dostat za ní. No, mluv. Je tu házejí
ty šutry na cestě. Ten vzdych byl vedoucího zajezdu. Je to trošku ostuda, protože nekouří, nepije a nemá dech. Řekni to ještě jednou. Abys to Aleně nafilmoval. Tak je to vememe takhle. Dalu. Na voce jsme přišli. Už jsme pěkně vysoko. Tady je takový kopec. Všikry. Pane vedoucí, kde?